No to není. No ale vám vlastně, bych si dovolil tvrdit, dost pomohla tahle stanice naše. Vaše stanice momentálně... Teda naše, já říkám naše, ona je vaše. Tak... A já můžu říct, jo, no. I jméno té stanice můžu no, říct, jo, teda ten pocit té svobody, vidíte zase. Tady to můžete je... říkat jména všech stanic a nejradši máme, když říká ten Prima. Tady Prima, no ano, právě proto já jsem chtěla říct, zaplať Prima tady za ty seriály teďka, no. Protože jednak je to práce zábavná, vtipná a... No ale myslím si, že pro vás to bylo důležitý vlastně, nebo že... Ne, že byste předtím nic nedělal, ale Prima vám dala takovou větší příležitost. Ano, asi, je to pravda, že teď díky Primě se objevuji v seriálech, kterým jsem se tak jako spíše držela zpátky, tak se objevuji pravidelně. Ano, tak už v tom taky jedu. Říkám, že došly ksichty, tak asi došlo na mě. Tak, No to ne, tak ona ta produkce je pravda, má určitou spotřebu, ale to je dobře a to tak k tomu patří. A vy jste kdysi, když jste oznamovala doma, že chcete být herečkou, oznamovala jste to nebo jste to dělala jako překvapení, jak se to taky někdy dělá? No já jsem to oznámila jako hotovou věc, takže bylo to pravda před přijímacíma zkouškama nějakou chvilku, ale když už jsem říkala, jste si mě takhle uplácali, tak oni věděli, že s tím stejně už nic neudělají, takže jo. Když už jsem jim to oznámila, tak hold, já vůbec nechápu, kde jsem brala tu drzost, jo? Kde jsem ale si držíte, mohla myslet třeba, že mám talent, nebo jak mě to napadlo, nevím. Tak on, to není dědičný tohleto, to prostě myslím, talent mít že... nepotřebujete, stačí se tam dostat aspoň. Stačí se tam dostat, no. Ale... Vaše paní matka tam, myslím, dokonce učila paní Galatíková, ne? Moje paní matka, ano, jak to víte všechno. Moje tak paní tolik matka, lidí tam zase neučilo, že to jo? Je pravda, ale moje paní matka, popravdě, jak já jsem si zjednala pořádek od útlýho dětství, jo. Že všechno sama, mimochodem já sama údajně byla první věta, kterou jsem dala dohromady jako děcko. Jo. Kolik vám bylo, když jste to řekla? No asi 5, no. Takže... Já se chtěl, jestli vám bylo 13, ne, jsem byl taková pecka. Mohla jsem říct, že to bylo před rokem taky, no, že jo. No. Ale tak podle toho jsem se nějak taky zařídila, takže já jsem si striktně nepřála, aby naši podnikali jakýkoliv kroky. Tak moje maminka vždycky říkala, že když jsem já dělala přijímací zkoušky na DAMU, tak chodila kolem té školy kanálama, což jo. Mi je pravda. Měla z toho nepříjemný pocit takhle? Měla blbej pocit, protože jsem asi nebyla nikdy vedena jako protekční dítě. Doufám, že to nebyl nějaký fake, že by to na mě rodiče hráli, jo, celý dětství. Jakože by mě ujišťovali v tom, že nejsem a přitom jsem byla, tak já myslím, že to tak fakt ne, bylo. Tak druhá věc, já vycházím z toho jednoduchého předpokladu, že rodiče jsou jediný dva lidi, kterým můžete věřit v podstatě. Ale no, teda v dobrým případě, pokud má člověk štěstí. Takže... Ještě drobnost, ale jídlo jste tam měla, pití jo, to a jsem, jídlo. To jsem měla, ano, to se nosí. Na to jste vždycky... viděla, nebo jste si ho nahmatala? Ne, ne, to jsem si všechno nahmatala, ono to pak taky úplně jinak chutná, člověk většinou pojídá rukama, protože když to dáte na vidličku, tak to máte ne, to všude nejde. Po sobě. A vy jste tam byla teda 7 dní nebo 5 dní? 7. 7 dní? Ano, 7 dní je vlastně a jako sama? Minimum. No sama, oni tam tak jako za váma přicházejí různé věci, ale jsou z vaší hlavy, jako fyzicky sama. Fyzicky ale pak už sama. V podstatě ta hranice se stírá trošku, že úplně si nejste vždycky jistý, jestli to je v té hlavě, nebo jestli je tam reálně někdo přítomný. Jestli to je přelud nebo realita. Nebo tak, no. Ale pak vždycky člověk dojde k tomu, že... No ne, ale počkejte, a měla jste na to nějakou přípravu nebo něco? Tak přípravu jsem neměla, já jsem jenom věděla rok předem, že bych to ráda zkusila, protože jsem nějak potřebovala si vyřešit. No ne, ale to vás tam zavřeli někam do tmy a řekli naschle a šli pryč? No, tak v podstatě ano, takhle, mě zavřeli. No a co bych si to rozmyslel třeba za 2 hodiny? No tak můžete odejít, můžete Můžu? Rozsvítit, odejít, ale to vám hrdost nedá pak už. To no je to hrozný. Ne, jako zase taková. To zase já už jsem pak... No, já bych řekl, tam to někdo rozsvítil, no. Byl tady někdo se mnou a ztratilo rozsvítil. Ztratilo význam, ale... No, no. Samozřejmě můžete kdykoliv odejít, můžete si rozsvítit, máte tam i klíč, protože vás zamykají, ale z důvodu vaší bezpečnosti, aby vám tam někdo nevlez, že jo? No, bude. No. A nechodil vás strašit třeba, nebo tak. Ještě, že bych tam seděl sám a dobojíval se na mě zloděj. No, ještě někdo řekal, právě. Jdi pryč, já si tady dělám psychoterapii. Přesně. Tady nebo trabuj, nech mě léčit se tady. A Bůh ví, co byste si ještě myslel, že to přišlo za váma z podvědomí a on by to byl chmaták nějaký no, normální. Ale tak vy jste to absolvovala celou tu dobu. Ano, já jsem to absolvovala. No to single s dítětem není single. Není single, no. To je double. No. To je double, ale není to dneska už žádný společenský předpis, že mají být rodiny tak kompletní, jak bývaly. Vám to taky nechybí?
Ale tak chybí, nechybí. Já si myslím, že kompletní rodina, že to je krásná věc. Jde-li to, když spolu dva lidi jsou šťastný a jsou schopní po, nevím, 20-30 letech se vedle sebe probudit a mít se rádi, nebo já nevím, používat humor, tak to je nádherný. A myslím, že ten humor je asi jedna z hlavních věcí, která... To já myslím taky, no, ale tak ono záleží. V humoru se lidi nejvíc neschodnou. To tam... Vážně? No, tak znáte to. Tak vidíte, já mám právě pocit, že až potkám někoho, s kým budu sdílet jako svůj až někdy brutální humor, řekla bych, takže to bude dobrý. Když s ním budete sdílet humor, tak to znamená, že si hodně rozumíte. Jo, takhle. A na humoru se výborně pozná, jak si lidi nerozumějí, i když to myslejí dobře. No, a proč by pak spolu ale byli, že jo, když si teda nerozumějí. A prosím vás, no, ten druhý obraz k tomu nespějete. Ne? Myslím, že ne. No ale vyhrajete i divadlo, že jo? Ano, dokonce i jsem vystudovala na divadlo. Ne, ale že, no tak oni jsou lidi, kteří to opustějí. Prostě to nenaplní, to byste nebyla první. Tak mě to asi neopustí, protože jestli něco, tak asi to divadlo vždycky nakonec, myslím, že je taková záchrana. A je to pro vás takový to povolání bytostný? Skutečně? Mě strašně baví točit, hrozně jsem vděčná teďka za tu práci v TV Prima a za různé další nabídky nebo za pokračování Rapla, abych nebyla jen tak monotónní, ale vždycky to divadlo je prostě něco, bez čeho asi si neumím představit svůj život, no, divadelní, profesní. Živý publikum, to nikde jinde není. No a je to po každý jiný hlavně. Já mám docela ráda, když někdy to představení není dvakrát stejný, a mám tu kliku, že hraju s tak bezvadnýma parťákama, jako je Michal Dlouhý, nebo prostě a další, který v tom jsou skvělí spedding partneři, že prostě je to vždycky nový. Je to a... Čili vy máte Ona stres a ne Příběh mladé vody. To, jak si redigujete vy tuhle rubriku? Ano, to jsem dokonce i já jsem ji napsala. Já byste ji napsala. Totiž se nám tam začala dít taková nepěkná věc, že se nám na tu vodu začaly stahovat mladší a mladší adeptky, tedy absolventky té vody, jo, které jo, nenápadným způsobem drze se snažili vyštípat nás, jak se říkalo, vodní carevny, dnes, že jo? Ano, přesně jak říkáte, tam je to rozděleno na staré vody a mladé vody, takže nás, staré vody, chtěli vyštípat, měli pocit, že i mají lepší smysl pro humor, takže jsme jim s kolegyní Hřebíčkovou, Polišenskou a Cibulkovou dali co proto. Takže myslím, že jedna z děvčat, o které já tady právě píši, že byla tehdy a naposled. A Příběh mladé vody. Ano. Tak jste si svlažila žáhu. Svlažila jsem si, ano, to já hrozně ráda, když můžu si někde zasvinit malinko. Ano, tak. Už v týdně? No. Čili oni vás pracně dostávali ven? No, je pravda, že to člověk projde takovými různými fázemi. Ten první šok asi prvních 5 minut, kdy teda terapeut zhasne a vám opravdu dojde, že to je na týden, že to není na hodinku, nebo takže by si člověk schrupnul a pak se rozsvítilo. Takže to tělo reaguje velmi odmítavě. Musím ale říct. Co byla ta hlavní motivace, proč se tam šla? Ta hlavní motivace byla jednak, že jsem zvědavá, jednak, že jsem už delší dobu terapeuticky spolupracovala s Andy Urbišem, kterýho jste tady teda, myslím, taky měl, který provozuje celostní medicínu, věnuje se čínské medicíně a právě rozjel tuhletu terapii tmou v Beskydském rehabilitačním centru, takže je to jako seriózní záležitost. Není to, že bych se někde nechala zavřít nějakým šílencem do sklepa. No taky by to mohlo být pěkný. Možná by to bylo bezvadný, možná bych díky tomu našla toho partnera. S Bělobrátkem, ten by za kytaru, hele. Že bychom se s Bělobrátkem připoutali k topení na týden do sklepa. Já myslím, že to bychom z toho by mohla byli být ještě by z toho mohla být reportáž tady v ženě a pivu. Přesně tak. No, takže ten první šok, to tělo, vlastně je to zajímavý hrozně, ty fyzické projevy, protože jak vám to vezme ten zrak, tak vlastně to tělo odmítá, jak nemá ten vizuál, což si myslím, že je vůbec problém. Tady, nevím, tohodle současného světa, nebo problém to není, je to samozřejmě součást evoluce, že čumíme do tabletů a do všeho, co svítí, že jsme jak můry fascinovaný prostě tím, že to, ale to je přesně to první, co vám najednou, většina lidí, to je zajímavý, se mě zeptá, jak jsem to mohla vydržet bez mobilu ten týden. On je to, každým dnem by to bylo těžší, protože čím dál víc do toho čumíme všichni, že? No a ono právě naopak, člověk si strašně uvědomí, jak ten mobil vlastně, když řekne, že týden nebude, no tak ono se vůbec nic nestane. Ale víte co, oni to vyřeší, oni nám na mobil udělají brzy tuhle psychoterapeutickou tmu. Jo.
si to pustíte, budete koukat do černýho. No, já už jsem nedávno na trzích na Jiřáku uviděla, vypadá to jako žárovka, opravdu je to žárovka, i že se dá zamontovat, ale bylo to celý ze dřeva. Takže jsem si říkala, jestli náhodou to není nový patent. Pozor, to bylo ale výtvarný asi, ne? Tak to možná, jestli to nebylo artový, to jsem asi nepochopila. Výtvarný artefakt. Ale přišlo mi to, že to možná je patent doktora Urbiše, že vymyslel něco, co si zamontujete, ono to nesvítí, takže... No, ale je pravda, to koukání toho je hodně, takže ono se určitě brzy objeví něco jako léčení proti tomu překoukávání se. Ale taková letma, jako máte vy týden, to by na mě bylo moc. No já ji kolikrát mám i jindy, nemusím, nejenom ten týden, mám tomu kolikrát i... Jako před očima. No, jako... No tak... to je něco jiného, no, než no. Si to dáte jako léčeně. A co byste udělal jako? Ve třech se nedá tančit společenské dá. Dá? Ne. Nevím. Dá? Ne. Začnete dělat hned takový jako... Cíte přes ramena jako. Zvonečka. Nevím, já jsem to pak na zábavě takhle udělal a byl tam takovýhle jako vy a dával mi pak do obličeje. Ale jde to, oni tančí a vy se k ním přidáte. Pak mu řeknete ty počkej a... Víte co, já si vás pozvu na nějakou lekci, protože to je zajímavý prvek. No, tak já si vás taky pozvu na nějakou lekci, ale já si vás nemusím zvát, protože už jste pozvaný. Tak víte co, a vy takhle taky jako mě berete chlapům ty partnerky a tak? Málo kdy. Málo kdy. Protože oni to umí. Jo, to je jasný, chodí k vám do kurzu, tak umějí všechno. Jistě. To je jasné. Takže kolikrát tam půjdu, když si dám jeden kurz? Jednou. Já myslel jeden kompletní kurz, že to je nějaká sada třeba pětkrát, to je jenom jednou. Jeden kurz má 10 lekcí. To jsem chtěl vědět. Po 10 lekcích budu umět, co? To záleží na vás. No tak, něco garantujete, ne? Platím, ne? Ano. No tak, jaký jsou garance? A záruka. Tak. Takže... A ETčko. To ještě ne. To ještě ne. Ještě ne. A jaký jsou teda? Tak pokud budete vnímaví, jakože předpokládám, že budete. A proč bych měl být vnímavý? A nebudete odmlouvat, předpokládám, že nebudete. A třeba budu. Takže předpokládejme, že se budete snažit, tak se naučíte. Anglický vals, valčík, foxtrot, tango, blues, polka, jive, cha-cha. Za 10 lekcí? Určitě. 10 lekcí? To znamená každou lekci jeden tanec? Ne, první lekci se učíme 4 tance. První lekci 4 tance. Ano. Druhou lekci přibude další tanec. Co chování? Tady bylo dobré. Ne, jak ho tam učíte? Aha, tak záleží na tom, jestli to jsou taneční pro středoškolskou mládež. Tam asi úplně nepasuju. Jsem spíš asi potom, ty starší už. My tomu neříkáme starší, my tomu říkáme manželské a přátelské páry. Aby tam mohlo být to rozpětí od těch 20 do 70. Ano, manželské až přátelské páry. Ne, tam byla spojka a. No tak, to je jasný, no. Prostě se tam tančí do nekonečna. Tam v těchto kurzech pro ty manželské a přátelské páry, tak tam o chování nejde. Nejde, nejde. Ne, tam jde o přátelství. Jasně. Tam se to potkává. Ano, a pane chlapčíku, tančíte si doma? S ne. Partnerkou? Ne. Proč ne? Protože tančíme v práci. A doma se vám nechce? Ne, nechce. Proč? Protože jsem lenivý. Podívejme. No. Vy jste doma lenivý? No, já jsem od přírody lenivý. Jo. Fakt. A proto hodně pracuju. Já jsem pilný. A proto? Pořád tančím. I doma.
a vedete, nebo jste veden? Vedu. To je správné. Mně se to chvíli nevybavovalo. To u tance jak je správné. To přesně je. U tance je správné. Ale vlastně vedu. To je dobře. No, ale tanec je dobrý, on je vlastně pořád stejný, že jo? To se jako nějak nevyvíjí. Vyvíjí se, ale ne, ten sportovní, ale společenský tanec je pořád stejný. Je to o srdíčku. Proč to říkáte zdrobněle? Mně se to tak líbí. O srdci. Srdce je tvrdé, srdíčko. Není, pro muže je srdce. A pro ostraváčka srdíčko, no. Tak druhá věc je, chodí tam dost mladých lidí pořád? Chodí. Hodně? Chodí hodně. Tak to je dobrá zpráva, ne? Že o to máš zájem? Jsem šťastný. A je tam šance, že se taky potkají mladí lidi, jaksi partnersky, jako to bylo za nás? No, potkají se na parketu a... No, pak třeba. Pak třeba. Že jo? Stává se to. Stává. No, my jsme párkrát už takhle v Ázii byli cestovat a já jsem si tady toho jako fenoménu tamnějšího už všimla už dřív, už v Tajsku, v Indonésii. A když jakýho jsme byli, fenoménu? No, tady toho, že tam tak jako jedou muži na dovolenou a že si tam dovolují trošku víc. No, tak když jedou na dovolenou, no tak... A co si dovolí víc, že si najmou nějakou tu přítelkyni? No, ono to tam funguje, ono to tam funguje dost často jako taková průvodkyně nebo holka pro všechno. No, tak to je součástí pěkný dovolený, že? Tak asi udělají velmi hezkou dovolenou, protože vlastně mají takový jako all inclusive jiného typu než v těch hotelových resortech. Je to all inclusive v tom, že ta dívčina jim samozřejmě pomůže, že jo, tlumočnici, pomůže jim tamhle sehnat lístky, doporučím restauraci a tak dále, a tak dále. A pak tam mají k tomu ještě takový ten bonus. Ten by mě zajímal, co to je? To, co no, jste popsala všechno, to dělá skoro každá cestovka, když na to přijde, ale ten bonus? No, ten bonus spočívá potom v takové asi osobnější péči. Jo. Já jsem teda nikdy jako u toho přímo nebyla, takže nevím, co všechno je zahrnuto v tom programu. No, tak ale jak víte, že to vůbec je? No, protože mimo jiné jsem se tam bavila, ať už, což bylo na těch Filipínách, protože už mi to začalo jako tak jako vrtat hlavou, jak to tam funguje. Takže jsem Se bavila... Jak jste to vypozorovala, že to tam funguje? No tak ono vzhledem k tomu, že... Ti evropští muži vypadají jinak než místní muži. Ano. Tak bylo jako dost jasné, že ty smíšené páry tam jako nějak jako fungují. No dobře, ale páry, no tak na páru nic není, no tak se spolu procházejí, ale vy jste viděla, že někam spolu odcházejí a pak spolu někam vycházejí, nebo to? No to ne, oni spolu jako vyloženě jako opravdu cestují, ale je to no, takové... No tak to je jako... krásný, třeba jí ukazuje svět podle něj. No a... Já jsem žádnou neměl, ale... Takže vlastně jste, je to normální přirozená věc. Ten vývoj sexu v rámci společenské diskuze jako předmět. Ale na druhou stranu máte pravdu v tom, že tím, že se zase o tom tak jakoby tak hodně mluví a je to taková strašně jakoby až moc otevřená věc, že už to jako potom ztrácí takové to kouzlo, že ono jako no asi úplně. I vy jako muž uznáte, že i ta žena je vždycky jako taková jako přitažlivější, když na sobě něco trošku má, než když jako je úplně nahá, že jo. Takže stejně i ten... Tomu nerozumím. No. Že žena je přitažlivější, když na sobě trošku něco má, než když je úplně nahá. No, protože je tam takové nějaké to kouzlo, že jo, toho jako... toho překvapení, co tam jako asi ale bude v tom balíčku. To prožíváte vy, když se koukáte na ženu, teda tohle, co říkáte. To jsou vaše dojmy, když se díváte na ženu. Za mě nemluvte. No právě jsem se to chtěla s váma potvrdit, jestli no, to tak to si můžeme probrat soukromně potom, no, ale... Na kafe. Ne, ale ne, je pravda, že se to stalo společensky jaksi jiným tématem, než to bývalo. No. Jako to vůbec nechápu. No ale tak by mě zajímalo, jak to reflektujete, tak máte podobný dojmy z toho jako já, že jo? No, to se mi taky úplně... No a to mateřství taky, to dneska je ta pícha, že muže nepotřebujeme a single a... Hlavně, že má miminko, a když zeptáte se s kým, on řekne, to nevím a tak.
No, to si taky nemyslím, že je úplně jako správný, protože jak mám ráda ty modely, ten model toho rozdělení těch rolí mužských a ženských, tak stejně tak mám ráda model té rodiny, že si myslím, že to dítě je nejspokojenější, když má oba, pokud to samozřejmě jde, že jo, jako tak stane se. Prosím vás, to máte pravdu, ale může si poslechnout, jo. No, nevím, co uslyší. Sáhnout, jo. To asi taky nepatří právě do toho úplného tradičního rozdělení těch rolí, že jo? Aby ten muž byl takovejhle jako no a tuťínek. No to pro muže není takový problém. Dělá, že to cítí, když to necítí, nebo že slyší, ale tak muž zase, je to jeho dítě, tomu k tomu má vstát. Jsou teploučky a jestli cítí takovej ten pášek dětský, to je krásný. Nejhezčí no. Období, než promluví. No a některé ty děti právě tak jako neleží, některé ty děti dosti křičí, druhé, takže právě jako... A proč to zkušená? No, právě. A vy máte tenhle pocit? Který? Že muži, až když to dítě je jako starší. No tak ten muž v tu chvíli jako co, no tak dobře, může pomoct přebalit nebo jít s kočárkem na procházku. No, ale jako víceméně ta péče přece jenom jako závisí na té matce už jako to... krmení a takhle, že jo. No tak dokud se nám nedělá mléko, tak nemůžeme nic nabídnout. Právě. To nejsme schopní zatím zaskočit. No. Oni jako někteří mají ambice teda velké, jako muži, ale... No ambice mít můžete, no. Pokud není mléko, není mléko. Zatím nikdo ambicí dítě nenakojil. No. Není. No já právě taky vždycky říkám, že ta rovnoprávnost prostě nebude docílená, dokud... A ta rovnoprávnost tomhle nespočívá, to jako bychom nakonec... No ono se to tak do toho jako všechno motá, no, že jo, aby jako všichni jako měli to stejně a ty i tatínce by se to stejně jako užili a ale tak. Ale to motají některý popletenci, no ale tak vy mezi ně nepatříte, já taky ne. Ale tak je pravda, že tam jsou nějaký rezidua minulosti, ty rozdílné platy třeba a podobně. Nebo že se podívejte na českou politiku, tam je těch žen opravdu málo a argument pro to, proč jich tam málo není, neexistuje. No je, protože ženy nemají čas na blbosti. No to ne. No to taky je, to je takový debilní ženský rčení tohle. To je jako když chlapi říkají, jo, mu ženský nerozuměj, to je stejná úroveň. No jo, ale tohle, tak vemte si, ta ženská tam má jako doma právě tolik starostí s tou rodinou. Je chlap jako taky jako... No, tak mi jako ruku na srdce, jo. No. Když byly děti nemocný, potřebovali školní, já nevím, nějaký besídky, schůzky ve škole. No nevyjmenovávejte to, když byly starosti, no. Většinou to má na starosti ta matka, a že většinou, byla jste u nás doma někdy? No právě se vás ptám, jestli mi s rukou na srdci řeknete, jestli většinou... Já byl tak traumatizovaný, že se ani nemohl nic dělat. No. Tím pádem, ano, muž je v tom traumatu, takže žena, no, se musí postarat teda o to jako fyzicky. A nemusí, fyzicky. Ale je hezký, když to udělá. A tím má svobodu, nemusí, ale je fajn, když to jako udělá. Je hodná. No, ale, tak... ale tím pádem už nemá čas pak sedět někde v nějakým parlamentu a pozorovat nějaký dva kohouty, ale... který se tam hádají na jednom hnojišti, který si vzájemně rozkradli. Když jako jí utíká. Ale tak ona tam může mít další slípky ve výboru někde, ale a můžou si tam spolu snášet svoje prostě přání. To ty ženy tam mají být taky, protože tam nesou ten ženský element a že často je potřeba trošku jiný pohled na svět, než tenhle válečnický těch chlapů, co jako nikdy neválčili. To já netvrdím, jako já si myslím, že je fajn ta smíšená společnost, no. Ať už jako v práci i v té politice, ale na druhou stranu jako ty ženský asi fakt úplně asi dávají přednost něčemu jinému. Ale ono to tak nedělá, tam ty chlapy ani nepustí, že jo. Oni by tam šli, různě ženy, ale oni to ty chlapy si hlídají, oni se před nima stydějí, oni se jich bojejí. Většina těch chlapů se ně podívejte, to jsou troskyči, že jo. Když je holka, oni se stydějí, nebo paní ženská, tak oni pak jako nevědí. Tam asi budou muset podívat teda. Jak to jste neviděla český parlament nějak delší dobu? Já jsem je neviděla jakoby v poměru k těm no. Ženám, protože jakých je tam málo. Teď je hodně volný Bělobrádek. Jo. Ten to rozjel teďko s ženskýma. No, já jsem četla. No. Taky jste to zachytila. Četla jsem tu chytrou radu, no. Jsem zvědavý, kolik ženských je bude volit teďko. Ono už tak to asi nebylo nic moc. V podstatě ale... asi ano.
No asi ano, a tak, ale já jsem koukal, vy píšete taky na blog a tak dále, a vy nejste taková ta feministka, že jo, vy naopak často to tak zmírňujete, jsem koukal, že nepatříte k takovým těm zarputilým. No, feministka, ono totiž se z toho slova... No já vím, ten pojem je tady deformovaný, no. Ale v tom pojmu takový ty fundamentální, bych řekl, no, já jsem jako feministka v tom smyslu, že zastávám názor, že ženy mají mít stejná práva a příležitosti a platy a takhle. A tak ale... já furt nemluvte o těch platech, ale je to tak. A nesnáším, když se mluví o ženách a hned se mluví o prachách taky. No, dobrá, tak ocenění v práci, za práci. To o tom vůbec nepochybuju. Já nevím, proč mají menší, to jsem nikdy nepochopil. Opravdu ne. Nikdy, ale vlastně se o tom odmítám bavit, protože mi to přijde debilní. Dobrá, takže tyto věci, že mají mít na stejno. Jakou roli má třeba muž v téhle fázi těhotenství? No, tak možná... Kromě četby třeba, nebo diskuze o budoucnosti miminka. Asi takovou jako podporující, jako soucitnou. No to jo, třeba, že když jdete třeba do kuchyně, jako já. Tak to úplně... Udělej tu svíčku. Ne, já jsem spíš myslela v tom, jakože možná je to teda jako můj špatný názor, jo, ale že ty muži k tomu dítěti začnou mít pořádný vztah až tak jako někdy kolem roka. Nebo, si víte, o čem mluvíte. No prostě. Záleží, kdy to dítě poznáte, tak. Tak pokud ho ten muž pozná už od narození, tak stejně dokud je to dítě ve fázi takového toho ležáka, kdy to dítě jako... Mluvila jste o miminku batolátku. Jste ho nazvala tak střídně ležákem. My jsme tady s kolegou Chlopčíkem úplně vypadli z kolíbky oba dva. Až je to ležák, tak pro chlapi to není, no. No tak leží první půl rok, leží, že jo? No, tak já ho měl v pověn a byl šťastný, že jo.